Právě jsme dorazili do Mostu na okruh. Dneska na Porsche Day. Zatím mi není vůbec jasný, jak je to tady, kam vůbec máme jít, jak to probíhá. A budeme se podívat tady ještě na nějaký to okolní parkoviště, tady jsou nějaký závodní pekla, teda ne Porsche, budeme projít nejdřív. Ale nikde nebylo žádný vstup, nic, prostě takový nějaký divoký. Se bude asi nějaký malý okruh. Teda fakt to nechápu s tím vstupem. Nikde se nic nikdo nechtěl vidět. Kdyby ses na to vystrojil, tak to vidět stejno. Ale to je tak víš co, já nemám ústecký štěstí. Jo. Nevím, kudy to vezmem. Tady už to někdo bere hodně profesionálně, vidíš? Ty jsou hezký, to už jsem potřeba jenom taky. Ty světla tady vždycky dají trošku problém. Jak je takový velký den, tak mám to. To je dobře nebýt. To se ještě projdeme jednou v klidu nějak. Nebo nějaký off-road, Dakar. To se mi hodně líbí, to je dobrý. Co, láska?
hodně paráda. Velká parádoček, tohle nestíhá pořádně ani všechno projít. Moc pěkný. Lodí. Pak mezi nějak zatouval jeden brouk. Taky se ti líbí ta fialová? Jo, jo. A padlo něco. Si to hraje na vovoráka. Brouček. Vždycky, jak jsem správně cítit. Potřeba si dát nějakou prasárnu tady. Se jmenuje GT3 RS, tak uvidíme, jestli to bude dobrý. No. Stálo to přes 200, jak to musí být dobrý. Tady máš poukaz, kde máme poukaz? Rovnou od CEO společnosti Flat.eu, pojď k nám na pódium, výborně, gratuluju. No, budete mít s taťkou čím mít auto, pecka úplně. A posledním je hlavní vítěz.
a Jakub Křivka nakonec se stává hlavním vítězem. Gratulujeme, Kubo. Dostáváš dárkovej set od společnosti Flat EU v hodnotě 3000 korun. Budete mít čistý auto a možná i něco jiného. Bomba. Přátelé, tohle jsou vítězové se společností Flacht EU a ti z vás, kteří soutěžili, Matika mi sice moc nejde, ale tuším, že zbyli jich 49 lidí, tak nezoufejte, u boxu číslo 28 vám dojde aspoň malej dárek. A teďka, pokud mě už slyší Petr Fulí, se kterým si tady za chviličku budeme povídat o tomto místě a o vůbec racingovém zákulisí, tak Petře, za chviličku se to prosím objeví. Začneme. Děkuji moc, přátelé. Užívejte si Porsche Day 20 ke vstupu, tak už to se trošku poustne dál. Tak my jsme jako by ten do tu bojkou prostě... To je položený. To je jaká 928 v záplavě 913. Budeme prozkoumat. Je to na automat. A jo, zajímavý. Ještě potřeba prozkoumat cílový parkoviště, tady nějaká kruto přísná estřina vzduchu. Moji Slováci šestku. Šestka. 60, 9.3 Saab, to už taky moc normálně nejezdí. S6, má nějaký podložky asi, takhle zelený. Jedno zavřený. Jenáčko. Tady nějaká 36 v kabriu. Tak jakou hořčicovou kůži. A dřevo. Má. Tady má nějaká náštěvnická 913. To kolečko má fakt jako hodně do tu barvu. 124. Mám můj Cylon, jako já na sedmičce. Tak pár dobře. Taký Corrado na večkách.
A fakt hezký originální. Ještě. Tady za 7 golfík. Náčko. A pak je tady Lexus, ten vedle to vypadá monstrozně veliký. Další správní hra, ta kára z Japonska. Je Prelud. Mrkačkovej. Tady jedno bobří M-ko v barvě na vrata. Ale náhodou. Pořád je to správná kára. Stejně ty detaily, jak má ten vankely na těch sedačkách. Je opak vzadu. Tak na tým mlhovce. Tady jsou dvě Miaty. Jedna Dčková, jedna Bčková. A to je s hardtopem. A tady už typický stupeň rozkladu. Takhle zepředu to vypadá trošku jak malá Supra. Ještě M3 sedanová. A tam asi trošku radši než to kupátko, ty 90. A pěkný právě. Žádný divočiny, prostě parádní stav. Stejně parádní barva.
třeba ty. Ta zlatá je taky dobrá. Všem velkým výkladně na tu 912. A trcháč milý, takže to bude nějaká ex-Amerika. A je to parádička. Se ještě jenom půjdu podívat na tyhle ty různorodý pekla. Tady je další trabantík. Právě Jimmy. Na ptíčka parádní. A jak to zdechlo. Proběnka. Jo, jsou zajímavý stroj. Kapíky. Se šroubuje impreza. Ta navčička má úplně černý ten zadek. 46. Ale co těch lancerů. Jaký hodně nebezpečný stroj. Tak by pak trošku jít na tu trať. Ale má někdo 19 v kabru. Fakt spousta mocných stromů. Tohle je
daleko lidí stojí. To jo, to je hodně dobrý. Ale pozor, tentokrát tady máme hodně tuningový sklost. To je dobrý. Ty repráky. Budíky. To jo. To je hodně dobrý.